Foglarův byt teď bude po 2 týdny sloužit bohemistce japonského původu. Mei Kashima v něm bude překládat titul Lichožrouti. Byt totiž nově slouží jako rezidenční bydlení právě pro překladatele, a to z celého světa. Dostala jsem šanci a vlastně tady jsem první rezidentka v tomto bytě. Je to dobrá příležitost a ještě je tady klid a hezký výhled. Tak jsem moc ráda, že mám takovou šanci. Českou literaturu v zahraničí propaguje České literární centrum. Díky centru se překladatelům během návštěvy naší země otevírá široká síť kontaktů z literárního světa. Právě literární centrum přišlo s návrhem využít byt jako rezidenční bydlení pro nadšence, jako je Mei. Letos na podzim je bude následovat překladatelka z Makedonie, překladatelka z Bulharska, překladatel z Itálie. Obdobný program máme vlastně i v Brně, tam přijíždějí také zahraniční překladatelé. Tohle je prostě jeden ze způsobů, jak pečovat o vlastně dobrou kulturní reprezentaci v oblasti literatury v zahraničí. Byt po slavném spisovateli, který byl znám pod skautskou přezdívkou Jestřáb, zdědila právě nadace Jaroslava Foglara, která ho Českému literárnímu centru po určitých úpravách interiéru poskytla. My jsme k tomu bytu přistupovali s velikánskou pokorou. Tady, a to je pro nás, pro skauty a pro příznivce Jaroslava Foglara důležité, tady vlastně poloviny 70. let tady žil někdo, kdo je pro nás vzorem. Foglar žil v bytě od roku 78 až do roku 1999. Po jeho smrti trval téměř 20 let spor o dědictví, jehož součástí byl i po celou dobu zapečetěný byt na Žižkově. Jeho podoba teď podle slov skautské nadace nehledí do minulosti, ale do budoucna vstříc novým literárním dílům. Jan Varga, Televize Praha.